Krásný den, vítejte v Pardubicích, ulici Na Labišti. Pokud hledáte pěkné bydlení, kde je v blízkosti příroda a veškerá občanská vybavenost, jste tady správně. V tomto domě za mnou jeden takový pro vás mám, pojďme se na ně společně podívat. Tento atypický byt 3+1 o velikosti 89 metrů čtverečních prošel celkovou a velmi nákladnou rekonstrukcí. Designová koupelna, dominantou bytu je prostorný obývací pokoj o velikosti 27 metrů čtverečních se vstupem na lodžii, ze které je perfektní výhled do okolí. Samostatný pokoj a ložnice jsou orientované na západ. Prostorná kuchyně vám nabízí příjemné posezení i pro větší rodinu. Kuchyňská linka byla vyráběná na zakázku. Tento byt je ideální volbou pro rodinu s dětmi. U domu je dětské hřiště. Svoje auto zaparkujete bez problému přímo u domu. V místě je veškerá občanská vybavenost. Všechny obchody a služby jsou docházkové vzdálenosti. Na závěr stačí říct pouze, skvělý byt na pěkném místě, přijďte se přesvědčit sami.